Souhlasíte s tou tezí, kterou prezentoval Stanislav Křeček, tedy že ubytovny pro sociálně slabé by měl provozovat stát, nikoliv takzvaní podnikatelé s sociálním bydlením? No tak já si nemyslím, že to je jenom teze, která by měla převést na stát tu problematiku toho podnájemního bydlení od těch, kteří podnikají v této oblasti, ale já si myslím, že vůbec jako podstata celého toho problému je, že by stát měl zajistit, aby každý občan mohl přiměřeně bydlet. To je nejdůležitější. Já bych nechtěl slučovat dvě věci, a to je to, co se děje v těch ubytovnách, kde na tom vydělávají poměrně nehorázně ti, co to provozují. Tam je potřeba řešit to problematikou hmotné nouze. A pak je druhá věc pro sociální bydlení. My máme na trhu zhruba kolem 1 000 000 nebo 900 000 lidí, kteří jsou skutečně na hraně toho, že vůbec mohou dneska bydlet v těch bytech, ve kterých bydlí. Čili tady ta sociální bydlení je skoro nutné. A já si myslím, že ten zákon o sociálním bydlení měl být velmi rychle, když řeknu velmi rychle, aspoň do konce roku připraven tak, aby mohl platit. Takže to je první poznámka. No počkejte, tak zastavte, aby neděláme těch poznámek mnoho, ať si stihneme ještě něco říct navzájem. Když tedy říkáte, že stát by měl nést odpovědnost a měl by být tím, který zajistí potřebným lidem bydlení, ale kolik to bude stát? Pane poslanče, zdůrazněme, že toto je přece asi bohulibý cíl, ale není zadarmo. Na druhou stranu je to třeba říci, že vedle těch 900 tisíc je tady na volném trhu, nebo alespoň, pokud mám dobré informace, kolem 500, možná 600 tisíc volných bytů. Takže jsou obce, a teď to trošičku vztáhnu i na obce, které se chovaly, bych řekl, velmi, velmi hospodárně a vlastně ve svém bytovém fondu řadu těchto bytů, které teda potom můžou použít jako sociální bydlení. A ty byty momentálně jsou prázdné, takže tady zase bych až tak o velkých financích nehovořil. To není otázka. Dobře, ale abychom si rozuměli, teď nevím, jestli nešermujeme s špatnými čísly. Vy jste řekl, kolik jste řekl, že je volných bytů? Kolem 500-600 000. Ale předpokládám, že to není 500 nebo 600 tisíc volných obecních bytů. To by bylo nějak moc. To s váma souhlasím, ano. To není zhruba asi, podle mých informací, zhruba asi třetina je z toho obecních bytů. No dobře, tak ale tak řekněte, to jsem se měl říct, protože samozřejmě předpokládám, že nebudete prosazovat jako ČSSD, že lidem, kteří vlastní někde byt, tak jim do toho bytu, když ho nemají využívaný, násilím dosadíte sociálně slabého nájemníka? To samozřejmě nejde, že jo, to je nesmysl. Ale ty obce by se k tomu měly stavět pozitivně, to znamená tam, kde opravdu se ty rodiny dostávají a je to poměrně široká skupina, ať už to jsou teda seniori, nebo ať už to jsou živitelky rodin, kteří žijí samostatně, a takhle bych mohl ještě pokračovat některýma dalšíma skupinama, no tak tam skutečně, oni už nemají na ten nájem, který prostě se tam momentálně ukládá. Takže se s touto podmostě přece nevystřihujeme, takže se bude muset hledat otázka, jak s nimi naložit, a k tomu by měl pomoci právě ten zákon o sociálním bydlení, protože bez tohoto zákona, a mimochodem tento zákon je běžným zákonem v jiných zemích okolo nás a my ho zatím tady nemáme, byť je připravován, byl pokud vím připravován vládou Jiřího Rusnoka, ale zatím se nedostal dál než na stůl asi této vlády. A já předpokládám, že i Sdružení pro ochranu nájemníků, které údajně na tom participovalo, bude chtít znova, aby se tato záležitost vytáhla, a tak, jak bylo slibováno různými politickými stranami, včetně České strany sociálně demokratické, že by se tento zákon měl velmi rychle připravit, projít legislativním procesem a samozřejmě dostat na půdu poslanecké sněmovny, kde by se mělo po určitých diskuzích dojít k určitému závěru, tak aby tyhle ty skupiny nebyly ohroženy tím, co jsem tady řekl před chvílí, aby skutečně měli nárok na to přiměřené bydlení. A opakuji tady svou otázku, kolik to bude stát? No na to vám já neodpovím, kolik to bude stát. Já vám teď na to opravdu nejsem schopen odpovědět, protože neznáme přesné číslo, kolik těch bytů mají obce, neznáme přesné číslo, kolik těch bytů je jaksi v nájmu, nebo respektive ve vlastnictví jiných osob, a jestli ty jiné osoby budou ochotny samozřejmě přizpůsobit ten nájem sociálním vrstvám obyvatel, na to vám také neodpovím, ale tohle všechno bude muset být předmětem analýzy, než se tento zákon schválí. Není to ale tak, že v době deregulovaných nájmů, protože s výjimkou snad možná těch úplně nejbohatších nebo až možná nejokázalejších obchodních tříd ve velkých českých městech, tak plus minus deregulace byla provedena, že v době deregulovaných nájmů už vlastně není prostor pro stát vstupovat do nabídky bydlení, že skutečně nájmy jsou tak rozvrstveny,
že a tržně rozvrstveny, že i ty nejchudší lidé si mohou najít nejchudší bydlení? A nebo opravdu ti nejchudší lidé nemají na trhu žádný prostor, jak sami si bydlení opatřit? No to je přesně to, co jste řekl poslední větou. Ty nejchudší lidé, a znovu opakuji, je tady statisticky prokazováno, že se to týká zhruba 900 tisíc lidí, kteří jsou na hraně toho, že vůbec platí nájem tak, jak ho platí. Takže s těmito lidmi se bude muset něco dělat a ten stát se o ně, ať se to komu líbí nebo nelíbí, nějakým způsobem postarat musí. To znamená, že to bude stát i nějaké finanční prostředky, které já teď jdeme kvantifikovat. Přece nevystěhujeme pod most. Což je samozřejmě taková čítanková věc možná z nějakého dickensovského románu z 19. století, tak o tom nikdo nemluví. Ale není to zvláštní, že v tuto chvíli nejste ani řádově schopen říct, kolik by to stálo? Bo bavíme-li se třeba o stovkách tisíc lidí, kteří by víceméně měli garantován od státu nějaký standard bydlení. Tak to nemůže být zadarmo, to jsou ohromné částky přece. Vy chcete to mě, abych vám kvantifikoval číslo, a já nejsem ani člověk, který jaksi v křišťálové koule věští. Já si myslím, že tady je skutečně nutné, aby ministerstvo práce, které bude mít pravděpodobně gesci nad tímto zákonem, aby to propočítalo. Já vám na tohle to přece nemůžu teď odpovědět, to bych jaksi byl zašibal a považován. To ani náhodou. Děkuji za upřímnost, že samozřejmě nechcete si střílet od boku nějaká s prominutím hausnumera, ale alespoň řádově. Vždyť přece je docela podstatné, jestli tento návrh je, dejme tomu, provozním nákladem, který může vyjít na několik set milionů, několik miliard, no a nebo návrhem, který bude stát státní kasu desítky, ne-li stovky miliard. Bojíme se, opakuju, o stovkách tisíc lidí. Vy zmiňujete stovky tisíc lidí, kteří mají problém s opatřením bytu, pokud by to stát financoval. No, počkejte, tak abychom si rozuměli. Plné financování státem by to samozřejmě nebylo, protože ti lidé dostávají různé typy příspěvků, takže samozřejmě oni by v tom sociálním bydlení, které teda potom nebude obsahovat tak vysoký nájem, ten nájem se může pohybovat někde mezi 30 až 50 korunami za metr. A na to samozřejmě určitou část finančních prostředků mít budou. Ale samozřejmě druhá záležitost je, jestli to budou mít na zcela financování takovéhoto bytu. A tam potom by musela přijít ta pomoc finančního státu. A proto teda vám říkám, že je těžké teď tohle to kvantifikovat. Budeme to téma určitě posouvat. Děkujeme za možná jeden z prvních výkopů tohoto tématu poslanci Jaroslavu Zavadilovi z ČSSD. Naschledanou. Taky se mějte hezky, naschledanou.